musíme dělat nějaké věci, které se normálně na vystoupení nedělají. To znamená třeba, já teď zrovna chci kouřit, jo. Tak my se chceme předem koncertu trošku omluvit, protože nám nedávno zdrhnul kytarista a od té doby jsme stejně neskoušeli. Tak tady bude něco chybět, něco z těch nových věcí zahrát nemůžeme, ale ono je to jedno. Dejte si radši o jedno pivo navíc a ono se vám to začne líbit. To není, to je Marty, to by Rostě musel trochu přibrat. To je iluze jenom. To je 3D Rostě. To je právě ten problém, že Rostě Cerman po nějakých neschodách odešel z kapely, takže vlastně mi bez zkoušky už... Nemohu už Frantu poslouchat v autě. Jo, tak. No, právě. Příště nazvu kapelu Květiny Kopretin nebo něco a budeme hulit a nebudeme chlastat. Them. Zapál to tady ještě. Franta to tady ještě zapálí a pak začneme. Takhle přesně vypadá, když si šetříte toho vaťáka. Já jsem to radši típnul, protože tady by něco chytlo, pak by z toho průser. Lambáda!
čau. Takže dneska se nám to pěkně daří, už to začíná takhle. Já bych to upřesnil úplně, tak já jsem dneska úplně na šlubky, ale jako dneska teda opravdu, jo. Jako po poslední stojím. Půl roku, viď, to. No, no ale včera jsem výjimečně, protože jsem konečně... Výjimečně ještě víc na šlubky. Ještě výjimečně víc na šlubky, protože jsem manželce sdělil, že už ji definitivně nechci. Ale netahaj to sem, myslím tě. No. Další věc je romantická, 10 let jsem zametal. 10 let jsem zametal, pak jsem si dal na metal. To je, díky rozťovýmu odchodu se stáváme punkovějšíma. Ne, jsme rádi, že tady jsou dneska nějaký lidi. Poslední dobou, co jsme jezdili po koncertech, tak jsme mohli říkat díky, že nám tleskáš. Ples pod portály. Ples. Ples pod portály. Jony se zpívá, Praha je živá, a pod portály, pod kukázání, odtel se smějí, já stále kleji. Život mě nebaví, a proto neslaví. Na to bez odpodály, než může být vybráno bez odpodály. Kdyby mi prachy žáno bez odpodály, a život mě nebaví. Yeah.
pa. No a poslal jsem druhou sloku. Franta dělá reklamu na Honvocuc. Jednak jako, není to náš sponzor, ale dostal jsem úžasný tričko. Čištění a kanalizace překládám. Čištění Frantovy kanalizace. Jak to hned napadlo, hnědý hned. Lidi, házej kamení. Takže, prosím vás, neházejte po nás kamení. My se budeme snažit hrát velmi dobře. A jdeme do toho. Lidi, házej kamení. Leju jako zvíře, asi jsem něco špatnýho snět. Hlava se mi motá, chybí mi pravá bota a zpívám jako Pavarotti. Thank you.
vymrdanou samici v zesilovači, to není slyšet. Fuj. No, tam. Je to fuj, ne? Písnička prostě, která se jmenuje fuj, no. Co se k nám hodí? Za dvě věci. Fuj, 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 fuj. A buchně pojdu. Jenže život je trochu jej hobí. Páně pivem šumně mezi kopí. Karol Gott zase sedí sám prásku. Já na baru lámu nějakou krásku. A fuj, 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 fuj. Tak mi dá za dvě věci. Jsme jako divočáci teďko, no. Se to trošku zvrhlo, synové výčepu. Jak nemáme uměleckýho vedoucího, tak... Tak to jde do prdele. Tak to... Helenka. Písnička pro naši oblíbenou zpěvačku. Helenka. Zpěvačka! Kterou zpěvačku máme nejradši? Helenka je úplně nejlepší.
pomohla, peníze jsou z dola, poklady byly v žice, ale teď jsou v žiti, může prý za to Helenka a do pekel se vřítí. Tady jsem nezapomněl text, jenom jsem se strašně tlemil. A potřeboval bych hrozně pivo, jestli tady nějaký kamarád. Není. Já se s tebou podělím. Jo. Marty se mnou podělá. To ne, to už máš za sebou. Nemáme tak dlouhý program, to se musí natahovat, víš, dej mi to. Takhle kamuflujem, že nemůžeme víc sebral, věcí. Hele, nerejpejte do nás, buďte rádi, že vůbec hrajeme, jako. Já jsem jasný. Musíte být šťastný. Bílá paní! Včera nebyly střiky, ale bylo asi 18 piv a 2 litry vína. Střiky do mísy, tak možná. Tak jednu pozdrav tady klukům ze sester. Jsme rádi, že někoho aspoň vidíme tady. Že jsem hodnej hroch. Tady Mafuna někde, Mafuna. Mafuno! Mafuno, pojď sem! Ronald leje u baru. My jsme prosili pana Mafunu, kterého si velmi vážíme, aby přišel na pódium. Je ten hodnej hoch. Když vám něco proběhlo pod nohama, tak to byl Mafuna.
Kdybych byl hodnej hoch, moc bych si nepomohl. Hroch! Dej mi sem přede mě trošku víc frantu, malinko jenom. Mě to dejte trošku níž ještě. Mistr se napije na hlasivky, artikulaci a tedy. Tak prasně jsem si to šteloval, Mafuna má 1,50 m a celý mi to rozladil. Takovou to dalo práce, Marty. Zkvašenej hrok. Moje hlava nebohá, hoří jako stok. Kaž bych za to boh, kaž bych za to boh. Minulost nejistou nevidím za příští rok. A k tomu sednujem na otočku, vydělá si nějaký brachy, občas volit nějakou kočku. O tom můžím taky, když jsem byl hodnej ho, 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 když jsem byl hodnej ho. Chtěl bych něco dělat, ale nevím, čím začít. Ale bejt hodnej hoch, moc bych si nepomohl. Život je ostrý jak čili a za všechno se cílí. Život je ostrý jak čili a za všechno se cílí. K tomu centru jenom na motočku, vydělat si nějaký mraky, možná tvojí krutou kočku. Děkujeme! Díky, že nám tleskáte. Johanku. Zpomalíme trošku a dáme písničku, kterou máme strašně rádi, protože je středověká a romantická. Johanku Sarku, jak říká Fka tady. Pánská volenka na tvrdo.
máte Sarku, bylo 16 let a puberta si mlátila ode zdi ke zdi. Neustále se flákala po zahradě a provokovala zvíralého bratrance Vilibar, s kterým neustále colmá štíč. A tak se muselo stát to, co se stalo. Měla ho tam a ani si čuňák nesundal brnění. A tak začala první dívčí letat zoufa v dějinách. A proto už Johanka dorostla muže, unesla meč a vyhlásila mužům krutou a nelitostnou válku. Tekly potoky krve a zem se pokryla těly zahavených mužů. Všechny ženy plakaly a taky děti a taky matky a právničky a právníci. Taky tedy museli popravit, protože byla úplně pitomá. Johanko, Zárku, nechoď do parku, říkám na tebe utrpení. Johanko, Zárku, nechoď do parku, říká tam blbec. Děkujem. Nám už docházejí písničky, jak budeme pomalu končit. Děkujeme moc. Dáme třeba Nottingham nebo Českosinovskou. Ježiš, tuhle by. Pojďte si zažovat. Tak ještě jednou. My máme se tu Vídně, jedeme do Vídně. A začneme to úplně jinak. To hraje. Marty to hraje poprvý před lidma takhle. Máme se tu Vídně, jedeme do Vídně, krtáty se počíváme, snad nás přijmou v Líně. A co pak nebudeme, leta jednou týdně, tak se to nežije každej dělník na půl.
po kraji Týdne, tady je jenom les. Hej, hej! Tam chodí holky bez. Hej, hej! Ta si totiž je každodělník na pokraji Víně a Marty. Máme stálou žízeň a jde osud či strouhu. Milí pohraničníci nám, zachovejte přízeň. Tady je jenom les, hey, hey. Tam chodí holky bez. Hey, hey. Tak si tu když je, každý dělník na pokraji Vídně. Tak si tu když je, každý dělník na pokraji Vídně. Jsme prej blbý frajírci, řekla moje manželka, za kterou se rozvádím. Jsme, hrajeme ožralí a jsme čuráci, ale... Jen viacej takýchto kokotou. Sovi. Moje muž mu nevoní, jo? A budeme pokračovat v té stopě Třech sester, aby jsme si vzpomněli Sovy Mazutu. Včera na portě, když jsme se vraceli cestou domů, tak jsme dělali dřevo ruce, jak porážej strom. A ten se plakal. Proč mě nepláče v dutině stromu? Veverky v depresi v hloží sedí. Květiny padnou, i trem se děl žracák. Trenýrky, srnky, rupe, zervativy, spacák. Protože ahu, co mi má tu houká. Ahu, plně v obě kouká. Ahu, co mi má tu houká. Ahu, plně v obě kouká. Jestli jsou to zlé nebo refrény, je proto, že hů, ahu, ahu, to mi mazu tu houkaj. Hů, ahu, ahu, plně blbě koukaj. Hů, ahu, ahu, to mi mazu tu houkaj. Kamenický zmrdy z Partizána zahrajeme Nottingham. Pro Kamenický zmrdy opakuju, ale fakt, jako to jsou fakt kluci. Oni se tak jmenujou, jako to se nedivte, my jim nadáváme, to jsou prostě Kamenický zmrdy.
další písnička se jmenuje Nottingham. Hrozně se omlouvám za nástup na solo, mě nějak buchaj saze, jo? Já to mám tak, jako že jsem chtěl urvat kus kytary a tak, jako to tak prostě na mě přišlo, ne, že seriózně začnu solo. Tam právě průšvih, že jak jsem teď bez ženský, tak jsem prostě po nějaké nabušené. Je to tady, bacha holky, bacha holky. Ale po nás ještě hraje MZH, tak my budeme muset opravdu pomalu končit. Pač, tady se nesmí hrát věčně. A nevím ani do kolika, jo, ale... Já se vymlouvám prostě, že už stejně to víc nemáme. Českosinovská. Českosinovskou dáme, no. Něco romantickýho nakonec. Dáme, musíme dát dvě věci. Skončíme popíkem, no. Ne. No, já to nechávám jako překvapení. Tak schválně. Takže dáme romantickou keltskou píseň, což se nám úplně náhodou povedlo udělat takovouhle věc. V Plzni za obchodním centrem
kde vznikly první Češi. Úsek, a špatně popsal naši jedin úsek. Na řípu nikdo z bratrů nebyl, protože do kopce byl zlý rob debil. Dali sebou tlačenku pivo a salám, polabím směrem ke Krušným horám. Nechtěli najít zemi českou, nejspíš jenom hledali ženskou. Vy jste nikdo netancoval. Tak to byla popovka. A teď tam šupneme poslední. Jsou naši fanoušci tohle. Já se s našima fanouškama napiju. Dovolíte? Haha, auto. Stíny na duši jsou poslední. Thank you.
Byl jsem nevětičně hloupej a nekoukám moc do zrcela, jestli holý tvář. Raní tupej obličej na rozum tolik skoupej, postraná totiž myslitelů zář. Tak radši sedím u zrcela a nikdo netuší, a nikdo netuší, a nikdo netuší, proč máchám žiletkou a srdce se mi rozbuší a proč si zpívám. Moje zrcadlo má stíny na duši, nikdo netuší, nikdo netuší, že v noci píšu. Pocitím na výško, ruce jsou pro moje malice. Kvůli žecké jen jsem několikrát šílel, chtěl ze světa odejít na nekonečný výlet a s línou pod hlavou neznám návratu, kde se poznám žití pod tatu. Radši sedím u zrcadla a nikdo netuší, a nikdo netuší, a nikdo netuší, proč máchám žiletkou a srdce se mi rozkuší a proč si zpívám tenhle refrén. To je zrcadlo a stíny na duši, nikdo netuší, nikdo netuší, že v noci píšu. Pocitím na víčko, to jsem to upnul, ale je maličko. Vykutejte si poslední solo. Světě je nikdy černý ani bílej, je někdy nechává stíhle duši. Nic se ženeme za pochybeným cílem, pochybenou cestou do poslední cíle. Asi se mi uzrcadla a nikdo netuší, a nikdo netuší, a nikdo netuší, tak mákám žiletkou a srdce se mi rozbuší a věky si budu zpívat. Já jsem si chtěl zapálit, no, tak dobře, dáme ještě jednu, my ji vybereme. A ti pak vypálím. No. A myslím, že koncert stejně brzo skončí, protože já jsem si strašně prdnul na pódium. A je. Takže poslední. A ještě to takový popík dám. Už odchází první. Ne, jako já bych teda, jestli chcete, aby jsme hráli ještě jednu písničku znova. To už ne, jako to, už na to nemáme prostor, ale... No podívej, a ten má nápad, dávej Lambádu a nesel se s tím. Tak dáme čas a Lambádu, proto. Dáme čas, Lambádu a sedem na to.
Takže. Takže skončíme, jak jsme začali. Saháč musí hulit prostě. Jako prostě nemusím hulit, ale dostal jsem cigáro, který je průsled to, že nechci zapálit koberec. Franto, vrať to. A dělej už. Jo, a hrajeme lambádu, ještě jsem si dvakrát prdnul. Ča. Dobrý večer. Dobranou, čau. Díky. Je to vstí, jo. Mafuro, pojď nahoru, budete hrát, vole.